Hallo, ich bin Hans aus Metalshop TV. Ich bin aus Český Těšín und ich liebe Kartoffelsalat mit Schnitzel. Tak, právě jsem vyčerpal svou kompletní znalost německého jazyka, což je s přihlédnutím k tomu, že jsem jej studoval nějakých 5 let, docela bizár, ale každému holt není souzeno. Německy tady ale nehovořím, protože mě baví veřejně se znemožňovat a strapňovat, ačkoliv, co si budem povídat, zrovna tady to předvádím docela často. Ale protože němčina, to je jedna z hlavních ingrediencí kapely, o který si dnes budem povídat. Jak už jste asi pochopili z nadpisu videa, je to video o Rammstein. A pokud si říkáte, co to mám sakra na sobě, tak to není nepovedený cosplay Gutalax, ale moje verze kostýmu Rammstein. Osobně tomu říkám fláke pro chudý. A hej ty, ty si nechte od cesty, protože jsem za svůj život viděl několik revivalů Rammstein a nikdo z nich neměl lepší kostým, než mám právě teď já. Což je docela smutný. Každopádně, proč recenze zatím poslední desky Rammstein? No, pokud si pamatujete, tak jsem tady před časem říkal, že si tu a tam střihnem recenzi nějaké starší, signifikantní desky, na kterou v našem vysílání v minulosti nevyšel čas. A to z velmi jednoduchého a logického důvodu, protože jsme tehdy žádný recenze netočili. A tohle je přesně ten případ. Můžeme tomu říkat třeba Metal Shop Rewind, nebo Blast from the Past, nebo těšíme se na vaše komentáře, kde je sakra rozpitváno Iron Maiden. Každopádně, nyní jdeme zhodnotit zatím poslední desku Rammstein a nic nás nezastaví. Navíc, a to je taky nesmírně důležité, Rammstein by letos nakonec opravdu měli vydat svou novou desku. Takže takové ohlédnutí se a zhodnocení, jak moc nebo málo v nás jejich zatím poslední deska rezonovala, podle mě vůbec není od věci. Jo, teď bych měl říct něco ve stylu pusťme tam klip, ale jelikož jsou Rammstein, co se týče prezentace jejich muziky v jiných videích, poměrně striktní a nekompromisní a my nechceme, aby nám YouTube tohle video po pár sekundách smazalo, protože to by byla nesmírná škoda, lol. Tak tam pustíme třeba klip nějaké úplně jiné, skvělé německé metalové kapely. Vždyť ono je to v podstatě úplně fuk. Tak jo, právě jsem dostal pokyn tady z režie na Kavčích horách, že si mám to svinstvo urychleně sundat ze sebe, protože to strašně šustí. Bez dvojsmyslu. Takže odteď jedeme na ostro, taky bez dvojsmyslu. Na úvod tedy můj vztah k Rammstein. Je to takové evoluční přátelství, tedy přátelství, které se postupně utužovalo a formovalo. A to skrz zpočátku jistý odstup a rezervovanost, až po moderní časy, kdy se dá možná hovořit i o začínající lásce. Nesnad, že bych Rammstein v minulosti nějak hejtil nebo je nemohl ani cítit, to vůbec ne. Ale že bych byl nějaký zarytej příznivec, který by nedočkavě čekal na každou desku, to teda taky ne. Jestli za to mohla moje averze ke školním hodinám němčiny, nebo fakt, že jsem byl panic, to nevím. No, každopádně, osypky z testů z němčiny už naštěstí nemám a na té druhé frontě, kterou tady snad nemusíme úplně rozebírat, je to už před 30, zaplať pámbu, taky o něco lepší. No a hlavně už jsem asi posluchačsky o něco zkušenější a otevřenější. Takže se snažím pronikat i do věcí, kterým třeba na první dobrou úplně nevoněly. Opět bez dvojsmyslu. K biografii Rammstein bych řekl pouze to, že pokud nevíte, kdo nebo co je to Rammstein, tak vás během posledních cca 25 let nejspíš věznil ve sklepě nějaký rakouský dobrák. Fritzl skurvenej. A nejspíš to solidně štípalo. Ale teď vážně. Rammstein je německá industriál metalová hudební skupina, která vznikla v lednu 1994. Členové skupiny pocházejí z bývalé NDR. Rammstein bývají považováni za hlavní představitele hudebního stylu Neue Deutsche Härte z prvky elektronické hudby.
Většina textů skupiny je v němčině, zejména na posledních 4 albech se však v malé míře objevují i další jazyky, a to angličtina, francouzština, ruština, italština. Jedna skladba je celá ve španělštině. Tak, paní učitelko, to jsem si opravdu sepsal a vůbec jsem to neskopíroval z Wikipedie. Rammstein, kromě toho, že jsou krajně kontroverzní, ale to je asi jako říkat, že je krajně kontroverzní třeba Greta Trautenberg. How dare you? Nebo Petr Ludvík. To je argumentační faul. To je přece jasný, to všichni víme. Tak jsou zároveň samozřejmě nesmírně populární. A to tak, že vedle, řekněme, Slipknot a System of a Down jsou v současnosti asi tou největší metalovou kapelou na světě. Pokud tedy nepočítáme ty zasloužilý 80-kový metalový kapely. Není tedy divu, že každá jejich deska je nesmírně očekávaná a je okamžitě pod zevrubným drobnohledem nejenom hudebních kritiků, ale hlavně samozřejmě i samotných fanoušků. Kor, když na to nové album musíte čekat předlouhých 10 let, což je právě případ 2 roky staré, eponymní nebo bezejmenné, jak chcete, desky. A tomu odpovídaly i ty reakce. Jsou to necelé 2 roky, takže si to v podstatě ještě živě pamatuju. Posluchačstvo se tehdy rozdělilo zhruba na 2 tábory. Ten první, který oceňoval, že kapela, jak to je říct, zní možná trochu více uvolněně. No a pak samozřejmě ten druhý, který byl značně nespokojen a začal velmi intenzivně žehrat nad tím, že kapela už nezní jako za dob desky Mutter a podobně a že se možná na novince až příliš vyklidnili. A pro takové to byl s touto deskou pochopitelně předem prohraný souboj. Ne, tohle fakt není Mutter a není to tak intenzivní, ani tak ortodoxní a nakonec ani ne tak kvalitní deska. Ale to vůbec neznamená, že by to bylo špatný album. Takže pozvedněme své gumové penisy a pojďme se v desce Rammstein prošťourat hezky song za songem. Jednička, Deutschland. Aneb důvod, proč se spousta z nás na tuhle desku tak urputně těšila a zároveň důvod, proč pak spousta z nás byla tak trochu zklamána. Jedna z nejvíce epických záležitostí v historii Rammstein a zaručeně nejlepší song celé desky hned v jejím úvodu. Když to vyšlo, pamatuju si, jak z toho všichni naprosto šíleli a obdivovali nejenom samotnou muziku, ale taky ten spektakulární videoklip, který zobrazil v podstatě celou německou historii. A to samozřejmě ve svojském Rammstein podání. Osobně jsem nikdy předtím a vlastně ani potom asi nikdy neviděl produkčně více vycizelovaný a řemeslně lépe zvládnutý videoklip. No muselo to stát strašný majlant. Myslím, že docela trefně jsem to tehdy okomentoval na svém Instagramu. Mimochodem, můžete mi tam sledovat, Thereal Korej. Nicméně okomentoval jsem to tam zhruba slovy ty píčo. Tahle věc za ty 2 roky nezestárla ani o setinu a pořád se k ní s radostí vracím. 2. Rádio. Píseň v hopsavém rytmu a s příjemně sekaným riffem byla tou druhou, kterou Rammstein z této desky zveřejnili. A všímavým posluchačům nemohla uniknout podoba s tvorbou jiné německé kapely, a to elektroprůkopníků Kraftwerk. Opět maličko syndrom Deutschland, ačkoliv je rádio v podstatě plně funkční a zábavná záležitost. V době vydání jsem na tenhle song hleděl maličko skrze prsty, protože jsem zkrátka čekal něco, co mi vyrazí dech podobně jako Deutschland. A to se nestalo. Každopádně čas obrousil hrany. A nyní, když ji poslouchám a nemám v hlavě žádný zavádějící srovnání s jinými songy, rázem jde o velmi příjemnou záležitost. Že by to byl nějaký přehnaně vrstevnatý a komplexní poslech, to zrovna ne. Ale taková příjemně plynoucí báchorka, kterou ve svým přehrávači zaručeně nikdy nepřeskočíte, to rozhodně ano. Číslo 3. Zeigdisch, řekl bych další z vrcholných čísel nahrávky. Ten neúnavný, kvapící rytmus je, řekl bych, až nebezpečně návykový a do toho Till Lindemann až deklamuje své fráze, které jsou větší než sám život. My mu sice nerozumíme, ale my mu věříme. Teda já mu nerozumím. Krásným a nesmírně důležitým prvkem je hojné využití kostelního sboru, který songu přidává na naléhavém a epickém vyznění. A samozřejmě,
máme tady kostelní sbor, takže jde logicky o kritiku církve. No jo, Rammstein, nic jim není svaté. Tak jo, máme za sebou v podstatě třetinu desky, a to po pouhých třech písních. Což je docela málo, ono je fakt, že ta deska je docela krátká. Na druhou stranu, zatím ve všech třech případech palec nahoru. Čtyřka, Ausländer. Ich bin Ausländer, Ausländer, mi amor, mon chéri. OK, už nebudu zpívat ani se snažit o jakoukoliv vokální reprodukci. Každopádně tohle je přesně ono. Ausländer to je ta píseň, která vás nutí stylem zpívat. Jako nebudeme si nic nalhávat. Když jsem to slyšel prvně, tak jsem si myslel, že je to absolutní blbost a tak trochu vtip. Ale vtip a satira a tak trochu zvrácený humor, teď to je přece od počátku jedna z hlavních ingrediencí Rammstein. A na téhle desce to reprezentuje mimo jiné i song Ausländer. Opět jedna ze záležitostí, která podle mě funguje skvěle v mantinelech podvratnosti Rammstein. Na jednu stranu tady máme ten veselý, popový a roztančený rytmus. Na stranu druhou ale text, který veselý být může, ale nemusí. Všechno to záleží na interpretaci. Je to o sexuálním turismu, je to o kolonizaci, je to o životě na tour? Nevíme. Kromě Tilla Lindemana to podle mě neví absolutně nikdo. A to je právě na tomto krásné, že si každý může do toho vyprojektovat to, co jenom chce a co mu nejvíce konvenuje. Ano, je to taková kolotočárina, jak by řekli mý kolegové na Slovensku. Mimochodem zdravím Rudyho Ruse a těším se na rozpitválnou Iron Maiden. Ty vole, to už je takovej running joke pomalu. Ale nakonec je to plně funkční kolotočárina. Na rozdíl třeba od songu Pussy z té předchozí desky, která je sice rozverná podobně, ale je podle mě naprosto debilní a už jí mám naprosto plný zuby. Opět bez dvojsmyslu. Číslo 5. Sex. Přátelé, zatím to bylo skoro na plný počet, ale někde se to bohužel zaseknout muselo. Je tu píseň s nesmírně originálním názvem Sex, což by bylo jako úplně v pohodě, když jako název songu nám může být úplně volný. Ale stejně originální a předvídatelný je bohužel i obsah této písně. Hádejte, co je v refrénu. Ano, je to zborový pokřik Sex. Wow, tak to je opravdu vrchol kontroverze a řekl bych, že moje babička, která už bohužel nežije, tak ta by byla vrcholně pobouřena. Ale na vážnější notu. On ten song v podstatě tak trochu originální je, protože se nedá říct, že by byl veden v intencích toho běžného strojově dunícího songu Rammstein. Což se dá v podstatě říci o celý téhle desce. Ale je prostě zoufale nezáživnej a táhne se jakoby od nikud nikam. A ten refrén je zoufale sterilní a nezáživnej. A pičot toho. Šestka. Pupe. Yes. Vracíme se zpátky na vítěznou notu, přátelé. Pupe. To je nesmírně zneklidňující a mrazivá záležitost. Po níž máte chuť dát si studenou sprchu a smít ze sebe všechen hnus dnešního světa. MVP této písně je jednoznačně Till Lindemann a jeden z nejvíce naléhavých, emotivních a přesvědčivých výkonů, jaké jsme od něj kdy slyšeli. A to už je teda nějaká pochvala. Po prvních několika poslechích mi zejména ten ostře vyřvaný refrén tak trochu evokoval dikci amerických King 810. Nicméně pochybuju, že Rammstein o této kapele vůbec kdy slyšeli, takže tahle ta domněnka byla asi tak trochu lichá. Každopádně Pupe, nesmírně silná a naturalistická skladba. O hnusech prostituce a zejména té dětské. O naprostém šílenství a rozervanosti člověka i duše. A o jedné mimořádně odporné panence. Brr, mrazí z toho. Sedmička, Was ich liebe. Tak tohle je přesně případ songu, který by Angličani nazvali slovy It's a grower. Řekl bych i po vydání této desky tak trochu možná neprávem přehlížená skladba, které se dostalo té oprávněné pozornosti až poté, co ji Rammstein začali v roce 2019 hrát live, respektive s ní začali otvírat své koncerty. Byla to velmi netradiční volba, protože obecně volíte na začátek koncertu něco, co lidi řádně rozpumpuje a dá jim kvalitní flákanec.
Ale vlastně to bylo strašně prozíravé, protože rázem to bylo něco úplně jiného. A ten pomalý, postupný nástup členů Rammstein na scénu si lidi v klídku o to více užili. Tuto velmi pozvolna budovanou atmosférickou záležitost má podle mě spousta lidí spojenou hlavně s létem roku 2019. Tedy s časy, kdy jsme mohli s úsměvem na tváři vyjít ven, jít na koncert a užít si live muziku v jejím nejvíce přirozeném prostředí. Ach jo. Jsem nějaký ospalej, ty vole. Jo, diamant. To se nedivím, že jsem ospalej. Toho jsem vždycky ospalej. Musím říct, že ačkoliv se můj vztah k Rammstein s postupem let pomalu měnil, tak je tady pořád jedna poloha této kapely, která mi úplně nesedí. A je to přesně ta diamant poloha. Pokaždý přeskočím Zemana, pokaždý přeskočím Onediš a bohužel se nic nemění ani v případě tohoto songu. Já bych si tyhle ty intimní polohy Rammstein opravdu rád užíval, ale většinou se zaseknu u toho, že si představím jedny z posledních klipů Lindemana, zejména ten jeden poslední, vy určitě víte, o kterým mluvím, kde se Lindemann představuje v úplně jiných polohách, a pak mám trochu problém se koncentrovat na tuhle tu intimní stránku Rammstein. Ich bin Platz 1. Yeah! Pokud jste se rozhodli tohle video právě vypnout, tak se vám vůbec nedivím. Každopádně ještě k tomu diamantu. Četl jsem dokonce i nějaký teorie, že to v podstatě není love song o nějaký ženě, ale že je to píseň o drogách. A že ten krystal, tedy diamant, představuje takovou tu destruktivní závislost na drogách. A určitě mi do komentářů napište, co jste zjistili vy a jestli s tím souhlasíte. 9. White Wag. Trochu nám tady spadl řetěz, přátelé. White Wag, to je takovej ten song, ke kterému jsem hezky česky řečeno indiferentní. Nějak mě nesere, ale zároveň se ani nedá říct, že bych se na něj v průběhu desky nějak těšil. Nebo nedej bože, že by ho nějak cíleně vyhledával. Prostě taková věc bez chuti a zápachu. Jakoby prostě Rammstein před koncem desky potřebovali na chvíli vypnout a trochu se nadechnout. Co bych snad jedině vypíchl, tak to je můj boj Flake a jeho elektrohračičkování v průběhu takřka celý týhle skladby. Mimochodem, tohle je deska, kde právě klávesák Rammstein dostal svou zaručeně největší porci času v historii Rammstein vůbec. A dost často se stává, že celý songy jsou vystavěny právě na jeho partech. Takže i proto možná znějí Rammstein trochu jinak, než tomu bylo v minulosti. 10. Tattoo. Tak, Rammstein se nám nadechli a jsou zpátky ve hře. Tattoo, to je po hříchu snad jediná skladba, u níž si můžete představovat, že jste Till Lindemann, že jste v předklonu. Sakra, to zní zase nějak divně. No ale že jste Till Lindemann, že jste v předklonu a že si hezky do rytmu pušíte pěstí do kolene, jako to dělá snad jenom on. Jo, tohle je asi ta nejvíc podobná věc s těm starým Rammstein na desce. A to v tom stylu, že tam slyšíme takovej ten pochodovej, mechanicky pumpovaný rytmus. Skvělý je taky pro Rammstein typicky vzletný refrén, kde nám v pozadí zpívají nějaký ženštiny a zní to velice v pořádku. Prostě nic přehnaně objevného, žádný video, pštros a píčoviny. Prostě porce starých dobrých Rammstein a to je všechno. 11. Haloman. Dobře tedy, jdeme do úplného finiše. Je tady Haloman a Rammstein nám prostřednictvím této skladby dávají svůj finální bosk na rozlůčku v rámci této desky. Opět žádná přehnaná divočina a dá se říct, že kytary, teda na poměry Rammstein, odsunuty v podstatě až na druhou kolej. Místo toho střední tempo a dvě věci, které udávají celkový ráz. Ta první výrazná a řekl bych klokotající basová linka, a ta druhá, ženský, nebo spíš dívčí hlas ve formě jakési sirény, které společně vytvářejí velmi mrazivý a strašidelný ráz této skladby. Jako taková atmosféricky teskná tečka za tímto albem vlastně naprostej ideál. A skladba, která souzní s tím, co Rammstein předváděli, zejména ve druhé polovině této desky. Tedy,
větší akcent na celkovou atmosféru než na nějaký industriální rifáže a honění se za dalším hitem. Tak jo, pojďme to nějak zrekapitulovat a zhodnotit. To hlavní, co jsem si už během psaní této recenze či ohlédnutí odnesl, je to, že ve mně 7. studiovka Rammstein pomalu roste. A zatímco po vydání jsem byl mírně řečeno rozladěn, tak s přibývajícím časem tomu začínám čím dál více přicházet na chuť. Je to deska více otevřená nejrůznějším náladám a vlivům. Na druhou stranu deska, která je svým způsobem více soustředěná a sevřená. A to tak, že nepůsobí jako sbírka náhodných singlů, ale jako v podstatě koherentní celek. A samozřejmě, bez chyb to není, to ani zdaleka ne. Ale pokud můžeme na téhle desce mluvit o, řekněme, 7 až 8 písních jako o solidních, než kvůli výborných, pak je to určitě znakem velmi kvalitní nahrávky. Jsou to prostě Rammstein roku 2019, tedy pánové už v trochu pokročilejším věku, kteří v sobě pořád mají tu energii a zvrácenost a to německé industriální srdce. Zároveň ale s přibývajícími léty pociťují potřebu trochu více se kreativně rozpínat. V roce 2019 bych na tomhle místě udělil něco mezi 6 a 7 z 10. Dnes je to tak, že bych dal slabší 8 z 10. Takže 7. studiovka Rammstein 8 z 10. No, a to je pro tentokrát všechno. Bylo to dlouhé a jako vždy výživné a já děkuji, pokud jste tohle video i přes mé vokální vložky dosledovali až sem. A každopádně mi do komentářů jako vždy napište, jak byste zatím poslední studiovku Rammstein zhodnotili vy, jestli se vám líbila, nelíbila, jestli ve vás rostla, nerostla a tak všechno, jaký vůbec máte vztah Rammstein. A sdílejte, lajkujte, odebírejte. A mějte se krásně. Čau.